Pokud jste na začátku osobního rozvoje, tak víte, že je potřeba negativní nastavení mysli přetransformovat v pozitivitu. Nějakým způsobem se dobrat k prospěšnému myšlení, díky kterému si můžete vědomě vytvářet, co chcete. A velkým problémem bývá to, že lidé po té cestě vykročí, začnou na sobě intenzivně pracovat a nevidí výsledky. A často se mě ptají, kdy už něco uvidím, kdy prostě poznám, že konečně ten můj život začíná na to reagovat. A pak se jim zase třeba stane něco, co v tom životě mít nechtěli a jejich nálada klesá. A takhle se to děje pořád dokola a většinou to ti lidé vzdají. A ono je třeba si uvědomit jednu věc. Naše myšlenky a to, jak na ně koncentrujeme pozornost, tak jsou jako malá semínka v zemi. To znamená, ve chvíli, kdy ta semínka začnou nějakým způsobem klíčit, tak teprve vidíme, že jsme je dobře zaseli. A pokud my jsme ve fázi, kdy ta semínka ještě neklíčí a jsou pod zemí a jsou tam několik dnů, několik týdnů, než zkrátka tu zem prorazí a než vidíte, že opravdu ten proces funguje, tak ta fáze je pro mnohé lidi nesnesitelná a velmi složitá. Takže pokud opravdu na sobě každý den pracujete a vnímáte, že vás to stojí energii, úsilí a čas a pořád cítíte takovej ten pocit beznaděje a skepce, že to nefunguje, tak si vzpomeňte na to, že ono to funguje. A to, že to teď ještě nevidíte, neznamená, že se to někde zastavilo. Jenom pokračujte krok za krokem, každý den kousek a přijde ten den, kdy se probudíte s dobrou náladou, vaše emoce nebudou kolísat a vy budete vědět, že ty vzorce v tom vašem podvědomí už se změnily, že už nedominuje ta negativita, ale že jste dostali tu svou mysl do prospěšné roviny. A o tom to celé je, o tom je ta cesta osobního rozvoje, abychom na sobě neustále pracovali a posouvali se do toho rozpoložení, které nám neškodí. A já jsem moc ráda, že na té cestě jste se mnou tady v projektu Detoxikuj život. Mějte se krásně.